Oprava první lávky pražského železničního mostu, který spojuje Smíchov a Výtoň, je ve své polovině. Stavební práce na lávce, která byla uzavřena v prosinci loňského roku, se provádějí od května. Plánovala se však oprava obou lávek najednou. Právě aby jsme nepřetěžovali most, nebo respektive náš zhotovitel, tak musí pracovat pouze ze závěsných lávek na jedné straně. Jedním z hlavních důvodů oprav jsou skorodované nosní prvky. Odhaduju tak 30% toho množství toho prvku je poškozených a to vyměňujeme. Práce na lávce, která je součástí 110 let starého mostu, probíhají dle zhotovitele v souladu s harmonogramem. Jediné, co by to výrazně mohlo ovlivnit, že by třeba přišly dlouhodobé deště, že protikorozní ochrana se dá dělat jenom pouze v klimatických vhodných podmínkách. Čas na opravu je limitovaný. Konzolami lávky vedou totiž inženýrské sítě. Pracovat se tedy může jen v době odstávky plynovodu, mimo topnou sezónu od května do září. Druhá strana by měla začít v příštím roce, ale to bude záležet na výhledu, co s tím mostem. Došlo se ke zjištění, že tak, aby mohlo sloužit minimálně dalších 30 let, by bylo potřeba vyměnit minimálně 60% těch ocelových nosných částí. Z pohledu sužerce toto není úplně ideální řešení. My v současné chvíli jednáme i s památkáři, protože most je památkově chráněný, o možnosti snesení té památkové ochrany tak, abychom jako jednu z variant ten most mohli zcela zbourat a postavit nový. Na konečné řešení se stále čeká. Po lávce se ale budou moci opět lidé projít už v říjnu. Lenka Castillo, Televize Praha.